Spider-Kolum bylo zajímavý, když se objevilo poprvé. Je to zvláštní zavírák s širokou plochou čepelí a mírným kukry zahnutím. Tohle je limitka s růžovejma střenkama. Je to zvláštní, protože ten zavírák má v zavřeném stavu nad 5 palců. A tady se nedá moc předpokládat, že by to byl nějaký nůž pro dámu do kabelky. Nicméně, pokud byste chtěli mít pohodlnou kuchyni i na cestách, tak manželce tenhle nůž pořiďte, protože je ideální s tou čepelí pro kuchyňský účely a pro vůbec pro přípravu svačin a svačinek. To zahnutí malinko možná by překáželo na prkínku, ale právě pro ty terénní účely to asi nevadí, nebo pak asi je to spíš k dobru. V pohodě s tím ukrojíte chleba, rohlík, salám, namažete chleba. Ta široká čepel je na to skvělá. Pak je další varianta pro velkýho chlapa, který si je totálně jistý svou sexualitou, tak klidně může nosit růžový velký nůž. To je spíš legrace. Ta opravdu reálná varianta je ty střenky sundat a nahradit je jakýmakoliv jinýma. Mikarta, dřevo, G10 jiný barvy, kůže třeba, titánium, uhlíkový vlákna. Všechno by bylo krásné na tomhle noži. On se titaniový a s uhlíkovými vláknama dělal. Dělal se tuším i modrej v limitce, ten neumíme. Standardně byl černý. A je to krásný velký nůž za velice zajímavý peníze. Protože to je VG10 a výroba Japan ještě. Sek Japan. Takže fantazie, co se tohohle týče. A nebo prostě tu růžovou za ty peníze zkousnout. I to lze.